Tak dobrý večer, já vás tady všichni srdečně vítám, jak už říkal pan profesor Mareš, na letošní poslední přednášce. Ta dnešní přednáška bude věnována knize Slovník univerbizátů z jednoslovněných názvů, kterou vydalo nakladatelství Akademia. Jeho autory jsou paní doktorka Ivana Kolářová, kandidátka věd, a pan docent František Štícha, kandidát věd. Oba autory jistě dobře všichni známe, přesto mi dovolte je krátce představit. Pan docent Štícha je už desítky let spjat s Ústavem pro jazyk český Akademie věd České republiky. Mimo jiné zde vybudoval oddělení gramatiky, která dlouhá léta vedl. Je autorem nebo spoluautorem mnoha knih, často velmi rozsáhlých. Jmenujme alespoň Možnosti a meze gramatiky češtiny ve světle českého národního korpusu, Kapitoly z české gramatiky, česko-německou srovnávací gramatiku. Postupně jsou vydávány také díly velké akademické gramatiky spisovné češtiny. Kromě toho je docent Štícha pořadatelem mnoha vědeckých konferencí a také zakladatelem časopisu Korpus gramatika axiologie. A teď paní doktorce. Paní doktorka Ivana Kolářová působí jako odborná asistentka na katedře českého jazyka a literatury a katedře ruského jazyka a literatury Pedagogické fakulty Masarykovy univerzity v Brně. Je autorkou knihy Univerbizace v současné slovní zásobě, obzvláště slovotvorbě, a spoluautorkou knih Čeština v pohybu, kapitoly ke zkoumání jejího stavu a proměn, a Čeština v pohybu 2, teoretické a komunikační aspekty pro prý. Kromě mnoha desítek článků je také autorkou několika hesel v novém encyklopedickém slovníku češtiny. No a jejím zatím posledním knižním počinem je již zmíněný slovník univerbizátů, s nímž se blíže seznámíme v dnešní přednášce. A tímto paní doktorce Kolářové do Brna předávám slovo. Ano, děkuji. Já bych jenom udělala tak jenom takové malé upřesnění. Ta katedra ruského jazyka a literatury naskakuje u mého jména z toho důvodu, že pracuji v projektu, který jehož řešitelkou je členka katedry ruského jazyka a literatury. A z toho důvodu, kdo je prostě řešitelem takového projektu, tak se stane jakoby součástí té katedry, kde je řešitel. To se omlouvám. Někdo neříkal, že kolik toho tady zvládáme. Tak děkuji za slovo. Dobrý den, já vás všechny zdravím, aspoň tady touto cestou, a jsem ráda, že se můžeme aspoň takto setkávat. Zdravím vás z Pedagogické fakulty Masarykovy univerzity v Brně a ráda bych vás tedy aspoň stručně seznámila s naší publikací Slovník univerbizátů z jednoslovnělých názvů. Jak už říkala paní doktorka Jílková, autory této publikace je tedy docent Štích, jsme docent Štícha a já. A Slovník univerbizátů vyšel koncem loňského roku v nakladatelství Akademia. Jak jsem avizovala v anotaci, ráda bych vám řekla ze začátku, co vlastně bylo impulzem ke vzniku tohoto slovníku, k napsání tohoto slovníku. My jsme již pracovali na univerbizaci dlouho předtím v rámci projektu Možnosti a meze gramatiky češtiny ve světle českého národního korpusu a v rámci potom toho navazujícího projektu Kapitoly z české gramatiky. V publikaci Kapitoly z české gramatiky vyšla také už kapitola o univerbizaci a stejně tak se staly kapitoly o univerbizaci potom součástí těch dalších mluvnických prací. To byla akademická gramatika spisovné češtiny a velká akademická gramatika spisovné češtiny první díl. V počátku práce na univerbizaci bylo shromažďování zhromažďování názvů do databáze, která se tehdy vytvářela na stránkách toho projektu Možnosti a meze gramatiky češtiny ve světle českého národního korpusu. A tam se podařilo zhromáždit asi tak těch 150-160 názvů tvořených převážně derivací, potom pár názvů tvořených kompozicí a několik eliptických názvů. Netajím se ovšem tím, že tady ta první fáze sběru univerbizátů probíhala částečně živelně,
protože bylo těžké prostě stanovit taková kritéria nebo takové vlastnosti, takové formální vlastnosti univerbizátů, na základě kterých by je bylo možné v korpusu vyhledávat. Zkrátka bylo obtížné vytvářet takový formalizovaný dotaz, tedy dotaz pro korpus, který by skutečně umožnil vyhledávání pouze univerbizátů. Potom tedy vznikly ty kapitoly v jednotlivých mluvnických pracích, no a už při těch prvních sběrech univerbizátů jsme jednak učinili taková důležité poznatky, nebo jsme učinili taková důležitá zjištění. Ukázalo se, že univerbizace je velmi produktivní proces ve vývoji slovní zásoby od minimálně od 60. let 20. století, ne-li ještě od doby dřívější, že řada univerbizátů sice vzniká ve spontánně mluveném projevu, ale potom často pronikají do projevů psaných a často i do textů standardních, včetně textů odborných. Ovšem jsou i takové názvy, které vzniknou a mají krátké období užívání, ale říkali jsme si, že by bylo škoda i tyto názvy prostě nějak zapomenout. Bylo by škoda, kdyby tyto názvy upadly v zapomnění a bylo by dobré prostě tady tato slova nějakým způsobem uchovat jako svědectví o češtině současné doby. Pak jsme si tedy sledovali, jak vlastně u řady univerbizátů dochází jednak posunu ve frekvenci, a to často souvisí právě se schápáním změny stylové hodnoty. Některé totiž univerbizáty evidentně přecházely od pojetí substandardního nebo od charakteru substandardního až k hovorovému standardu a často až k plnému standardu. To jsme pozorovali u některých univerbizátů třeba se sufixem a. A mohli jsme to pozorovat právě, když jsme sledovali jejich výskyt nejdřív v tom prvním korpusu SIN 2000 a postupně pak v tom těch korpusech dalších. No a čeho jsme si také všimli, že univerbizáty jsou často skutečně vnímány jako názvy substandardní a jako takové nemohly být zachyceny a nebyly zachyceny ve slovnících spisovné češtiny. Některé se objevují v slovníku spisovného jazyka českého, tedy s poznamenáním, že jsou buď obecné, obecně české, nebo slangové, hovorové. Některé najdeme i potom v publikacích Nová slova v češtině a Nová slova v češtině 2, a nebo se nám podařilo zachytit některé v databázi Neomat. A tady právě vznikl ten impuls k zachycení co největšího počtu univerbizátů a jejich užívání. A s panem docentem Štíchou jsme si říkali, že tady by v podstatě nejvhodnější publikací k tomuto účelu byl opravdu slovník. Všimli jsme si potom také, že vlastně univerbizace je sice svébytný proces, jejich specifika je právě v tom, že nové názvy vznikají už jako sekundární vedle už názvů existujících, nebo že tedy nový název univerbizát vzniká na základě pojmenování se stejným významem jako sekundární, ale že se tam uplatňují vlastně i běžné slovotvorné způsoby jako ta derivace, včetně konverze, kompozice, elipsa, ať už spojená s konverzí nebo neslovotvorná, ale že tyto procesy se přece jenom liší od derivace, kompozice nebo elipsy u jiných výrazů, než jsou univerbizáty. A tady zase vznikl impuls, že by bylo vhodné popsat slovotvornou charakteristiku univerbizátů a postupně pak třeba i ukázat, čím se liší od těch jiných neuniverbizovaných názvů, vzniklých stejnými postupy. No a jak jsem říkala, byly už publikovány kapitoly o univerbizaci, jednak v té knize Kapitoly z české gramatiky, potom v obou mluvnických pracích, které už vyšly, Akademická gramatika spisovné češtiny a Velká akademická gramatika spisovné češtiny, ale v těchto pracích je vždycky určitý limit, je tam určitým způsobem limitován počet stran a navíc mají to být přece jenom práce mluvnické, gramatické, nikoli slovníkové.
Stejně tak monografie z roku 2017, o které mluvila paní doktorka Jilková, umožnila už v celku neomezený počet nebo publikovat v celku neomezený počet univerbizátů. Bylo to kolem 1500, ale zase nemohlo to být ve slovníkové podobě, byla to monografie. Čili přiřadili jsme tam nějaký seznam univerbizátů v závěru, ale nebyl to tedy ten slovník, který bychom si my představovali, a o tu tedy už definitivně uzrál ten plán vytvořit slovník zachycující univerbizáty v abecedním pořadí, tedy komfortní pro uživatele, a u každého univerbizátu zachytit jejich důležité atributy, to znamená především význam, frekvenci, styl, i když se ukazuje, že právě s popisem stylu nebo se stanovením stylu bývají asi tak největší problémy, a ukázat na konkrétních případech, jak jsou univerbizáty užívány, a především srovnat jejich frekvenci a jejich užívání s frekvencí a s užíváním sousloví, což je velice důležité potom také při hodnocení univerbizátů v rámci té substandardnosti, hovorovosti, hovorové substandardnosti až toho plného standardu. A teď tedy především, jak jsme ty názvy vybírali, a ještě taková poznámka k terminologii. My tedy užíváme už řadu let ten termín univerbizát, tedy univerbizace, univerbizát. V jiných pracích bývá kromě termínu univerbizát užíván taky termín univerbát, jako například myslím, v práci Martina Proška, v práci Cvetánky Avramové i ve většině pracích zahraničních se objevují tedy termíny univerbát. Co to tedy univerbizát je, jak už napovídá název slovníku, je to název zjednoslovněný nebo zjednoslovnělý a musí být vždy jednoznačně motivovaný souslovím. Nestačí tedy, aby to byl třeba název, jehož význam lze vysvětlit nějakým krátkým opisem. No a jak jsme už říkali, typické pro každý univerbizát je to, že je to pojmenování sekundární. Tedy je to pojmenování, které má stejný význam jako už dříve existující pojmenování. A to zřejmě vede k tomu, že téměř každý univerbizát, i ten, který začal brzo fungovat jako termín, je v počátku vnímán jako název příznakový. A pak jsme se zabývali takovými otázkami, jako je motivace a fundace při vzniku univerbizátu. A ukázalo se, že je to důležitější, nebo že tato vztah motivace a fundace je zejména u univerbizátů, které vznikají s podílem derivace, důležitější než třeba u těch jiných derivovaných výrazů, které nejsou univerbizáty. Je to z toho důvodu, že univerbizát je sice formálně tvořen vždy od jednoho slova, formálně, ale významově souvisí a odpovídá sousloví. Čili z toho důvodu jsme zde odlišili motivaci jako významový vztah k sousloví, z něhož ten univerbizát vznikl, čili mluvíme o motivaci významové, a fundaci zde chápeme jako čistě formálně slovotvorný vztah univerbizátu k tomu slovu ze sousloví, od něhož je přímo tvořen. Čili abych to ukázala na konkrétním příkladu, co se týká slova folkař, tak formálně je tvořen tou příponou až od adjektiva folkový, čili adjektivum folkový je pro něj fundující výraz, kdežto motivujícím výrazem tady musí být celé sousloví, protože folkař nemůže být motivován pouze slovem folkový, protože folkař není cokoliv folkového, ale výhradně tedy ten folkový zpěvák, nebo tedy folkový písničkář. Paradoxně tady je trošku jednodušší vysvětlení toho vztahu u univerbizátů, které vznikly skládáním kompozicí, protože tam vlastně podobně jako
u složení, u jiných složenin, je motivující i fundující slovo totožné, protože i fundujícím výrazem jsou obě slova v sousloví. Podobně jako u univerbizátů, které vznikají za účasti derivace, je to potom u těch univerbizátů, které vznikají elipsou s podílem konverze, tam zase motivujícím výrazem je celý výchozí výraz, celé sousloví, a fundujícím výrazem je pouze to slovo, které z toho sousloví zůstává po tom eliptickém vypuštění druhého slova, či v tomto případě to slovo pernatá. A stejně také tomu pak u trošku už komplikovanějším způsobem vznikajících nebo univerbizátů, nebo u univerbizátů, které vznikají už trošku složitější elipsou. Tady máme ten případ divadlo bratří Mrštíků. Tady se vlastně spojuje elipsa. Z toho původního názvu stane jenom to slovo Mrštíků. A z toho slova se potom stane vlastně základní tvar toho slova, které je v sousloví užito jako nezhodný přívlastek v tom druhém pádě. No a nezadržovala bych tady čemu říkáme báze významu a příznak významu. Nezdržovala bych tím, kdyby nebyla jedna věc, že totiž u univerbizátů je velká míra souzvučnosti, čili že vlastně u řada univerbizátů nebo u univerbizátů se uplatňuje ve velké míře takzvaný vztah posémie, méně často vztah homonymie, a právě proto, že to je možná méně typický vztah nebo vztah, významový vztah posémie, o kterém se mluví méně, tak tam jsme se právě snažili vysvětlit jej právě přes bázi a příznak významu. Čili bázi významu univerbizátu chápeme jako význam odvozený z významu řídícího slova, nebo tu významovou složku, která je odvozená z významu řídícího slova, tedy řídícího slova v syntaktické struktuře sousloví, a příznak významu chápeme jako tu složku významu, která je odvozena ze závislého slova v syntaktické struktuře sousloví, čili paradoxně ten příznak významu nebo příznakovou složku významu tvoří význam toho slova, od kterého je ten univerbizát většinou tvořen. A pak bych právě ukázala, proč je to důležité, proč je tady to odlišení báze a příznaku důležité u těch stejně znějících univerbizátů, kterých je opravdu velké množství. Čili příklad na tom pokoji, že tedy obývací pokoj, obývák, je obojí totéž, obojí je to místnost a obojí je určená k obývání. Co bylo tedy zdrojem pro univerbizáty? Univerbizáty jsme hledali tedy v Českém národním korpusu. Samozřejmě jsme se opírali i o ten v té době největší verzovaný korpus SYN V6, ale abychom prostě mohli popsat nějak ty univerbizáty systematicky a abychom se opírali i o korpusy žánrově vyvážené, tak jsme si zvolili v té době nejstarší žánrově vyvážený korpus, to byl korpus SYN 2000, pak v té době nejnovější vyvážený korpus SYN 2015, v té době ještě nebyl korpus SYN 2020, a ten největší korpus čistě publicistických textů SYN 2013 PAP. Tím korpusem SYN V6 jsme si vypomáhali tehdy, pokud jsme narazili na univerbizáty, které byly v těch korpusech, v těch dílčích korpusech, v těch referenčních korpusech doloženy minimálně, ale ukázalo se, že v tom korpusu SYN V6 těch je třeba kolem 10 dokladů, a že by bylo tedy škoda ty názvy zcela zavrhnout jenom proto, že třeba v tom korpusu v těch referenčních korpusech mají výskyt zcela minimální a nižší než 3. A potom jsme se někdy ještě opírali
o Corpus Araneum Bohemicum Maximum, to tehdy, když jsme zjistili, že některé názvy nejsou doložené ani v Sinve 6, to je třeba celkem zajímavý název operák, který může znamenat, jak později ukážeme, operační systém, operační urychlovač, operační důstojník a má asi takhle 6 významů. A právě tady tyto názvy, nebo ten název operák v různých významech je právě doložen hodně tady v tom korpusu Araneum Bohemicum Maximum. Teď jsme zvažovali, jaká bude minimální frekvence, nebo zda vůbec do toho slovníku zařadit třeba i univerbizáty, které jsou doloženy v počtu 1. A našly se takové univerbizáty. To jsme zavrhli, protože některé takové názvy zřejmě se vyskytly náhodně. Byl tady třeba název kantonálky ve významu kantonální volby, který se vyskytl jedinkrát, myslím, že v tom korpusu SIN 2013 PUP, a bylo to snad v nějakém zdroji z roku z 90. let ještě. A až jsem potom pátrala ve všech korpusech, i teď v těch nejnovějších, nikde jinde už se nevyskytl. Tak takové názvy jsme tam už ani nezařazovali. Čili takovým dvou podmínkou pro zařazení univerbizátu do slovníku byly 3 výskyty ve 3 různých zdrojích, nebo dejme tomu 3 výskyty v jednom zdroji, ale pak se musel aspoň ještě jeden výskyt objevit v zdroji dalším, anebo pokud tedy jsme s tímto neuspěli, pokud jsme našli třeba jenom po jednom výskytu, tak jsme ještě vyzkoušeli ten takzvaný verzovaný korpus, aby tam byly aspoň 3 výskyty. No a teď, jak jsme vyhledávali univerbizáty, tak v první fázi jsme tedy navázali na tu úvodní fázi, kde jsme sbírali univerbizáty do databáze pro ten projekt možnosti a meze gramatiky češtiny a pro kapitolu z české gramatiky. Jak jsem říkala, tehdy ten sběr probíhal i částečně živelně a částečně i na tom, co jsme kde zaslechli, nebo který univerzitát jsme kde zaslechli, ale těch asi 160 a později až třeba 200 univerzitátů nám dalo možnost už zjistit, jaké jsou jejich vlastnosti a jak by se jejich vlastnosti daly alespoň částečně nějak formalizovat tak, aby na základě té formalizace bylo možné vytvořit dotaz pro českých národních korpus. To samozřejmě ale možné prakticky jenom pro univerbizáty vzniklé za účasti slovotvorby. Čili zjistili jsme, že jsou tam tedy ty univerbizáty vzniklé za účasti slovotvorby, kde byla možná ta formalizace pro vytvoření dotazu. A nejlépe to bylo možné stanovit právě u těch univerbizátů, kterých je nejvíce, a to je u těch, které vznikly derivací. Zjistili jsme tedy, že existuje zřejmě 14 nebo 15 slovotvorných formantů, příponových formantů, včetně konverzních formantů, kterými univerbizáty vznikají, čili na základě tady těchto formantů jsme potom používali ty standardní dotazy, jenže samozřejmě na základě těchto dotazů jsme vyhledali veškerá třeba substantiva s těmito formanty a pak tedy následovala zdlouhavá manuální selekce univerbizátů. A ukázal se jistý kámen úrazu, že totiž univerbizáty jsou často výrazy velice nestandardní. A u nestandardních výrazů si často ten korpusový manažer prostě nespojí jejich různé tvary do jednoho lematu. To jsem zjistila třeba, když jsem hledala ten název Alexandrovka, Alexandrova rozhledna, a zjistila jsem, že toho samotného názvu Alexandrovka tam je minimum, nebo že tam snad ani nebyl ten základní tvar, ale byly tam ostatní tvary v ostatních pádech, a korpusový manažer bohužel tedy každý ten tvar chápal jako zvláštní lema. Čili přemýšleli jsme, jak potom vytvořit ty doplňující dotazy. Pokud jsme už věděli, že takový univerzitát existuje,
že jsme třeba viděli, že existuje univerbizát animát a měli jsme ho v základním tvaru nebo v základním a ještě jednom tvaru, tak jsme zvolili ten doplňující dotaz pomocí atributu LC, kde jsme zadali počátek toho slova a pak nám tedy korpusový manažer vyhledal všechny tvary, které jsme potřebovali. Samozřejmě i takové tvary, i taková slova, která jsme zrovna nepotřebovali, ale to už nebyl problém pak ručně vytřídit. No a pak jsme ještě přemýšleli, jak se prostě takzvaně neokrást o další výrazy, tak nás napadlo, že máme třeba sousloví diagnostický ústav, kterému odpovídá univerbizát diagnostia. Pokud, a vyšli jsme z předpokladu, když konkuruje univerbizát takovému sousloví, jako je diagnostický ústav, proč by nemohly konkurovat univerbizáty, nebo proč by nemohly být univerbizáty vzniklé i z dalších sousloví se slovem ústav. Čili než jsme si pozjišťovali pomocí tedy kolokací nebo vyhledávání kolokací, jaké různé ústavy existují, a pak jsme na základě toho zase zkusili pomocí toho atributu LC vyhledávat další názvy, které začínají třeba tím prognos, když to je prognostický ústav, výzkum, co nám najdou, a zjistili jsme, že skutečně existují slova prognosták, výzkumák, kojeňák a ještě některé další ústavy, nebo třeba výpočetka, jako výpočetní technika, ústav výpočetní techniky. Čili takhle bylo třeba kombinovat různé typy dotazů a obávám se, že ani tak jsme to úplně asi nevyčerpali. A teď, ale přece jenom se ukázalo, že pro ty univerbizáty, které vznikají za účasti derivace nebo s podílem derivace, přece jenom lze ty jejich vlastnosti formalizovat a lze celkem bez větších problémů stanovit i ty doplňující typy dotazů, i když, jak říkám, je to pak náročné tím, že všechno se musí prohledávat ručně. Ale co teď tedy, nebo jak teď vyhledávat univerbizáty, které vznikly kompozicí? Tam se nabídla jedna možnost. My jsme našli třeba výraz elektropohon nebo elektrokabel. A zase jsme předpokládali, že pokud tedy existuje, dejme tomu, sousloví elektrický pohon, kterému odpovídá univerbizát elektropohon, tak určitě existuje spousta dalších sousloví s adjektivem elektrický a je velká šance, že těm souslovím s adjektivem elektrický bude odpovídat vždy to, nebo bude často odpovídat to jedno slovo. A tak jsme dospěli k názvům elektrokabel, elektrokoloběžka, elektrovůz, elektrovozík. Ale tady už vlastně se opíráme vždy jen o univerbizát nebo jenom o ty názvy, nebo můžeme být jenom z toho, co už máme vyhledáno, případně se tedy ještě opřít třeba o slovotvorné práce, ale tady je jasné, že nám vždycky bude dost názvů unikat. Čili tady to bylo jedno takové výrazné úskalí, jak vyhledávat univerbizáty vzniklé u součástí kompozice, jaké kritérium pro to zvolit, jaký postup, abychom tedy získali co nejvíce. A další úskalí, jak vyhledávat eliptické univerbizáty, podle jakých kritérií je vyhledávat. Tam se potom paradoxně ukázalo, že se v celku dá získat dosti univerbizátů z vlastních jmen, a to univerbizátů vzniklých zkracováním názvů nebo užíváním zástupných názvů našich měst. Například víme, že se běžně říká nikoli České Budějovice nebo Moravské Budějovice, běžně se říká Budějovice. Tady potom byla ta možnost jít podle mapy nebo podle nějakého rejstříku jmen obcí, která jsou víceslovná, a tam zjišťovat potom tedy, zda se skutečně ty víceslovné názvy vyskytují. Zda se ty víceslovné názvy skutečně vyskytují i v té zkrácené podobě, tedy i bez třeba té podobě Budějovice, Hradec místo Hradec Králové,
Bělohrad, místo lázně Bělohrad. A tak jsme dospěli i k tomu, že se takovým způsobem, tak jsme pak zjistili, že existují i názvy, původně víceslovné názvy států, které bývají zejména v publicistické, méně formální komunikaci užívány v té jednoslovné podobě. No a co bylo potom v úskalí při vyhledávání všech univerbizátů, bylo to, kvůli čemu jsme právě rozebírali tu bázi a příznak, totiž ta takzvaná kosémie univerbizátů, kosémie univerbizátů a jiných výrazů a homonymie univerbizátů. Protože u takového kosemního univerbizátu jsme museli potom mít opravdu řádek od řádku a zjišťovat, který z těch významů mu vlastně patří, nebo v kterém z těch významů je užit. Čili teď jenom na to vysvětlení, jaký je rozdíl mezi tou homonymií a kosémií. Já se omlouvám, že říkám možná samozřejmost, ale mě právě upozornili kolegové, že někteří, že ten termín kosémie není tak úplně známý. Čili homonymie je náhodná grafická shoda podoby univerbizátů, které jsou fundovány dvěma různými a nepříbuznými slovy. Kdežto kosémie univerbizáty nebo kosémie univerbizátů je shoda podoby univerbizátů, které jsou fundované týmiž slovy nebo dvěma různými slovotvorně příbuznými slovy a je mezi nimi tedy semantická příbuznost, ale není to taková semantická příbuznost, kterou by bylo možné nazvat polysémií. A právě kosémie univerbizátů je ten takový vztah, kdy se univerbizáty liší tou bázovou složkou významu, ale shodují se v té složce příznaku. Čili například slovo gumák bylo nalezeno v těch významech. Gumový plášť, tedy asi bych měla začít tím gumová bota nebo holínka, to je asi to nejznámější, ale taky gumový plášť a gumový člun. Čili ta bázová složka významu je vždy odlišná, protože to vždy pojmenovává něco jiného, ale je zde ta semantická příbuznost v tom příznaku, že všechno to, co pojmenovává, je tedy gumové, je vyrobeno z gumy. A teď už bych se tedy dostala k tomu, jak vypadá struktura hesla. Já jsem se tedy pokusila ten jeden univerbizát skopírovat a ukázat, jak tedy jsme to heslo stavěli. Čili začínáme samozřejmě tím samotným univerbizátem a jeho významem. Význam ale nijak nevysvětlujeme opisem, ale význam prostě vysvětlujeme tím, že uvedeme to odpovídající sousloví. Čili tady máme absťák, že je abstinenční příznak nebo abstinenční syndrom. Na druhém místě uvádíme frekvenci, a to především tedy frekvenční poměr toho samotného univerbizátu a sousloví v těch třech korpusech, které jsme si zvolili. Poté následuje opět frekvence, ale zhodnocení frekvence v tom pásmu. Velmi vysoká, vysoká, střední, nízká, velmi nízká, minimální. A jak jsem říkala, ojediněl vyskytující názvy jsme tam nezařadili. Proč tady u univerbizátu abstiak je frekvence střední? Protože v tom korpusu SYN 2013 PUB má výskyt 291 a to je to, co jsme si my zvolili jako tedy to pásmo střední frekvence. Styl, tady jsme se shodli celkem jednoznačně na to a i s jinými kolegy, s kterými jsme o tom mluvili, že abstiak je tedy univerbizát výrazně substandardní a to potom dokazují nakonec i ty konkrétní doklady. No a potom následuje, čili to je frekvence, jak tedy frekvenční poměr, tak zhodnocení frekvence v tom pásmu od vysoké po minimální styl. A potom ještě tedy uvádíme, v kterých žánrech se daný univerbizát vyskytuje. A tady tedy podle očekávání je to převážně publicistika, méně beletrie a překvapivě se i název abstiák v této podobě vyskytl i v oborové literatuře.
A teď tedy přecházím k tomu prvnímu, to je význam, jak jsme hodnotili význam. Především jsme se zamýšleli nad tím, jak postupovat tehdy, když jednomu univerbizátu konkuruje více výseslovných pojmenování. A tady máme první případ, kdy jsme uznali, že jde pouze o varianty významu. Gumovky, že mohou být gumové boty nebo gumové holinky, divočák, že je divoké prase nebo divoký vepř. U názvu Alzheimer se uvádí buď to Alzheimerova choroba nebo Alzheimerova nemoc. Tady jsme uznali, že to jde, že jde o univerbizáty, kterým sice konkuruje více sousloví, ale jsou to sousloví synonymní. A především, když je třeba v konkrétním kontextu užito slovo gumovky nebo slovo divočák, tak těžko někdo pozná nebo těžko někdo může rozhodnout, zda to v tom kontextu znamená gumové gumovky, zda jsou v tom kontextu gumové boty nebo gumové holínky, zda to slovo divočák je užito místo slova divoké prase nebo divoký vepř, tedy v korpusu je daleko častější, to jsou slovy divoké prase a nedokážeme posoudit, zda Alzheimer v tom kontextu přímo znamená spíš Alzheimerova choroba nebo Alzheimerova nemoc. Čili takové univerbizáty chápeme jako vlastně jeden univerbizát a ty varianty významu už nevypočítáváme, číslo 1, 2, 3, prostě chápeme jako synonyma, jako synonymní sousloví. Něco jiného je, když zjistíme, že univerbizát je kosémní. Pokud ten kosémní univerbizát, to znamená univerbizát, kterému odpovídá více významů s odlišnou tou bázovou složkou, ale se shodnou složkou příznakovou, čili kterému odpovídá pojmenování různých skutečností, které mají ale nějaké společné vlastnosti, tak i takové univerbizáty jsme zařadili jako jedno heslo, ale pouze tehdy, pokud ty univerbizáty jsou bezpečně fundované jedním slovem. To je příklad toho slova bodák, což může být buď bodové světlo, tedy název bodový, bodový scénář, opět bodový, anebo bodový, tady může být i ovšem bodovací systém. Gumák, zase buď to gumový plášť, gumová holinka, gumový člun, vždycky je to fudující slovo, to slovo gumový, stejně tak nafukovací hala, nafukovací loď nebo člun, pak tady je to slovo, o kterém jsem už mluvila, slovo operák, kterému odpovídá více významů a vždycky je tam to slovo operační anebo slovo sporták. A takových univerbizátů je spousta a právě tady s tím byly spojeny ty někdy největší problémy a s tím byla spojena někdy ta největší úskalí, jak opravdu spolehlivě nebo systematicky, pečlivě rozlišit užití v tom či onom významu. Potom ovšem jsme za kosemní univerbizáty považovali i ty, které jsou fundovány různým souslovím, které jsou tedy motivovány různým souslovím a které jsou fundovány různými slovy, ale slovy významově příbuznými, čili i mezi takovými univerbizáty existuje významová souvislost. Čili i takové univerbizáty jsou kosémní, nikoli pouze homonymní. To je příklad jako autobusák, což může být autobusové nádraží nebo řidič autobusu. Či tam jsou ta slova autobusové autobusu. A nebo měřák. Původně jsme tedy hledali měřicí přístroj, byli jsme přesvědčeni, že měřák je pouze měřicí přístroj a ukázalo se, že měřák se užívá ve sportovním slangu taky ve významu měřený trénink. Takže tam se zase objevily dva univerbizáty, jeden fundovaný potom slovem měřící, druhý slovem měřený, čili jsou kosemní a jsou fundované různými slovy, ale i mezi těmi slovy je významová příbuznost. No a potom jsme občas
i když ne tak často jako na kosemí, narazili na univerzity, které jsou skutečně homonymní, to znamená, u nich je ta zvuková a grafická shoda náhodná. Příklad, typickým příkladem je tedy slovo párovka, nebo vlastně slova, souzvučná slova párovka, což může být buď to párová čtyřka, čili fundované slovo, fundující slovo je párová, odvozené od slova pár, anebo párovka odvozené od slova parní, čili od adjektiva odvozeného od slova pára. A potom ta série názvů, nebo ta série kosemních univerbizátů opera, operační důstojník, operační středisko, systém, zesilováč, je vlastně homonymní s jiným slovem opera, který znamená operní pěvec. Čili tady toto už je skutečně homonymie, ale jak říkám, s homonymí univerbizátů se zase nesetkáme tak často, jako s tou kosemí, ta je velice častá. Teď jak jsme přistupovali k frekvenci, tak samozřejmě jsme na prvním místě zjišťovali tu absolutní frekvenci, ale vždy musí nastoupit srovnání frekvence univerbizátu a sousloví. To srovnání frekvence univerbizátu a sousloví je totiž velice důležité proto, abychom vůbec usoudili, zda daný výraz je univerbizát, zejména tehdy, když zjistíme, že ten jednoslovný název má výrazně vyšší frekvenci než název víceslovný, protože pak je možné zpochybnit, že ten jednoslovný název je univerbizát. Pak jsme také posuzovali frekvenci v textech v různých žánrů a tady jsme museli samozřejmě přihlédnout frekvenci relativní. A pak tedy nastupovalo to shodnocení frekvence v těch pásmech velmi vysoká až minimální. A teď jaké byly asi tedy ty hranice výskytu, tak za velmi vysokou frekvenci jsme považovali výskyt nad 10 000 dokladů. Výskyt mezi 10 000 až 10 000 dokladů jsme chápali jako vysokou frekvenci, potom tedy střední, nízkou, až tedy tu minimální. Za frekvenci minimální jsme považovali výskyt 3 dokladů ve všech sledovaných korpusech. A to byla vlastně skutečně ta hranice minima, hraniční minimum, které bylo rozhodující pro to, abychom převzali ten univerbizát do slovníku. Protože, jak jsem říkala, ojedině doložené univerbizáty zařazeny nejsou, k ním patří třeba ty kantonálky. Další význam slova opera, tam jsme uvedli jako, myslím, 4 významy, ojediněle se překvapivě i ojedinělé byl doložen ve významu operační sál a pak se ještě objevil velice zajímavý název koskáč ve významu koský potok, ale taky ojedinělé. No a když teda jsme zjistili, že v každém koru, že to pásmo frekvenční by bylo jiné v každém korpusu, že třeba v jednom korpusu by byla frekvence nízká, ani ne 100 dokladů, v dalším střední a v některém vysoká, tak pak jsme se vždycky přiklonili k tomu korpusu nebo k frekvenci v tom korpusu, ve kterém byla nejvyšší. A v některých případech jsme ji tedy posoudili vzhledem k tomu korpusu SYN V6 a samozřejmě jsme se snažili posoudit výskyty vzhledem k žánrům. Proto tam někdy třeba píšeme, že je převážně v publicistice, zřídka v beletrii, nebo převážně v oborové literatuře, zřídka v beletrii. Čili, no a taky jsme se vždycky vyjadřovali k tomu, jaký je vlastně vztah té frekvence univerbizátu a sousloví. Například u názvu akciovka se ukázalo, že v tom posledním korpusu SYN 2013 PAP je ta frekvence vysoká, přes 2000. V těch předchozích je tedy spíše nižší i ve srovnání s tím souslovím, ale i v tom korpusu SYN 2013 PAP je sice
více než 2000 dokladů univerzitu akciovka, ale pořád je to poměrně nízká frekvence, nebo pořád je to o dost nižší, snad 7x nižší nebo 8x nižší než frekvence sousloví. Tak jsme prostě, a to jsme také napsali do hodnocení frekvence univerbizátu, že je vysoká, avšak výrazně nižší než frekvence sousloví. Podobně jsme hodnotili taky frekvenci univerbizátu cestovka, která je vysoká. Tam je ale vidět velká proměna. Tam je vidět právě ta proměna poměru frekvence univerbizátu a sousloví, kdy v tom korpusu SIN 2000 je to poměr asi 1:10. V korpusu SIN 2015 už je to asi 1:3. A podobně v korpusu SIN 2013 PAP je to přibližně 1:4. No a tady máme zase, tady máme potom zase ten případ u kruha, univerbizátu kruha, který má, dejme tomu, v tom posledním korpuse SIN 2013 PAP výskyt vyšší než 1000, což by odpovídalo tomu pásmu vysoká frekvence. Ale v těch předchozích univerbizátech, v těch žánrově vyvážených, kde přece jenom té publicistiky není tolik, je ten výskyt velice nízký. No a i v tom publicistickém korpusu je ten výskyt snad 15x nižší než frekvence sousloví. U toho univerbizátu malotřídka, uvádíme tam oba názvy i u sousloví, protože skutečně v korpusu jsou doloženy jak malotřídka, tak málotřídka, jak malotřídní, tak málotřídní škola. Tady jsme v opačné situaci, kdy univerbizát, nebo tady bych řekla jednoslovní výraz, má vyšší výskyt než sousloví. A to je potom další otázka, co tedy s těmito doklady. A to byla už tedy ta malotřídka. A teď, co třeba s takovými názvy jako achilovka, achilova pata, achilova šlacha, nebo tady achilovka je tedy vždy užito v tom významu achilova šlacha, a papiňák, papénův hrnec, nebo taky tlakový hrnec, tlakáč. Tady jsme u toho slova achilovka, jsme vycházeli z toho, že achilovka tedy odpovídá tomu sousloví achilova šlacha, které má tedy dokonce v tom posledním korpusu snad 7x, 6x nebo 7x vyšší výskyt než sousloví. Co teď s tím? Je to univerbizát? Není to univerbizát? Tady se ale můžeme opřít o znalosti historie těch jednotlivých pojmenování. Achilova šlacha zcela jistě souvisí s názvem z řecké mytologie Achilova pata. A o tomto názvu u tohoto názvu nikdo nepochybuje o tom, že je starší než univerbizát. A dá se předpokládat, že i Achilova šlacha je název mnohem starší než název Achilovka. Čili už z toho můžeme usoudit, že nejdřív byl název Achilova šlacha, pak název Achilovka. A z toho by vyplynulo už, že achilovka je univerbizát. A že ten postup tedy nešel naopak, že by z názvu achilovka vznikl název achilova šlacha jako multiverbizát. A potom ještě přistupuje hodnocení stylové. Achilova šlacha je terminologické sousloví. Zatímco výraz achilovka, ať tedy je psáno s malým nebo s velkým počátečním písmenem, výraz achilovka je příznakový, spíše tedy ten hovorový standard, a je dost málo pravděpodobné, že by na bázi hovorového výrazu sekundárně vznikl termín. Trošku na rozpacích jsme tedy u toho slova papiňák, protože tam evidentně slovo papiňák je substandard, papénův hrnec je tedy technický termín, a i tady to, ten jednoslovný výraz má několikanásobný výskyt než sousloví.
Hele, tady je zcela jednoznačné, že papiňák musel vzniknout později než Papenův hrnec. A samozřejmě tady se projevuje ještě výrazněji ten rozdíl ve stylu, kdy papiňák je substandard, neli výrazný substandard. A Papenův hrnec je tedy technické označení. A pak je tedy otázka, jak je možné, že se ten výraz papiňák vyskytuje v tak vysokém počtu nebo v počtu o tolik vyšším než sousloví. Je to ale možná také tím, že papiňák se vyskytuje často ve větách metaforických nebo v přirovnávacích, jako vřelo to v něm jako v papiňáku, vybuchu jako papiňák, parlament byl jeden velký papiňák a tak podobně. No a potom se nás už mě ptali, někteří kolegové, proč v některých případech tedy tu frekvenci nemáme. No, v některých případech bychom totiž frekvenci jednoho názvu snad zjišťovali několik dní. Máme totiž takové univerbizáty jako advokátka, advokátní kancelář, dálka, což je většinou skok daleký, jako sportovní disciplína nebo skok do dálky. Obrana, ministerstvo obrany, podobně doprava, ministerstvo dopravy, zdravotnictví, školství. U takových názvů skutečně nelze zjistit frekvenci, protože bychom museli, protože nejenom, že tedy se vyskytuje jak v sousloví, tak samostatně, nejenom, že těch názvů s ním nebo těch dokladů s ním je snad několik stovek, ale taky my v tom daném kontextu někdy ani nepoznáme, zda je to skutečně jiné pojmenování toho ministerstva, anebo zda je to obrana, nebo zda je to slovo obrana užito jenom v nějaké souvislosti. Či tady k tomu jenom k té nezjištěné frekvenci. Jinak třeba my jsme v některých případech u té dálky zkusili třeba uvěřit, ukázat konkrétní doklady nebo u té obrany a u těch ministerstvech ocitovat konkrétní příklady, aby bylo jasné, že to skutečně je ten univerbizát. A to je tedy jedno z dalších úskalí, jak u takovýchto univerbizátů zjišťovat frekvenci. No a taky potom jsme se snažili vždycky tedy shodnout, většinou jsme se nakonec shodli hodnocení stylu univerbizátu. Kritéria stylového hodnocení se stanovit mohou, my jsme se snažili, já jsem se třeba v monografii taky snažila stanovit kritéria stylového hodnocení z té samotné struktury slova. Hlásková stavba, slovotvorná struktura, způsob tvoření. Jenže ukázalo se, že v některých případech nakonec všechna tato kritéria takzvaně přebije v uvozovkách úzus, způsob užívání. Hlásková stavba, vytvářející expresivitu, už vlastně sama posouvá často ty univerbizáty do té sféry výrazů substandardních. Tak je tomu třeba u těch názvů cesták, vlečňák, absťák. U toho názvu absťák je to zdůrazněno ještě tím, že ta hlásková expresivita se vytváří na bázi původně přejatého slova, čili že se dochází k palatalizaci toho tě na konci u základu původně přejatého slova a ta přípona ák se přidává tedy k základu přejatého slova. Čili tyto univerbizáty jsou jasně substandardní, přestože jsme zjistili, že v nových korpusech, v nových textech má univerbizát cesták už srovnatelnou frekvenci s tím souslovím cestovní příznak. Potom tam mohou hrát důležitou úlohu samotné sufixy, tak převážně standardní jsou univerbizáty se sufixy an až ek, ovšem to nejsou zrovna ty nejvíce používané sufixy. Naopak sufixy aida a ač vytváří univerbizáty převážně substandardní. Ale ne vždy, protože například máme slovo listnáč, listnatý strom,
který vytváří univerbizát standardní. No a pak jsou tady, ale pak je tady nejvíce univerbizátů se suffixy ak a k, a ty jsou standardní a substandardní a těch je nejvíce. Čili tam pak musí přistoupit ta nová, ta další kritéria. Většinou tedy standardní jsou univerbizáty konverzní, kompozitní a eliptické, protože tam většinou nedochází k nějakým stylovým posunům při jejich tvoření. No a tady právě jsme se soustředili taky hodně na standardnost nebo substandardnost způsobu tvoření. U univerbizátů se totiž, teď mluvím především o těch univerbizátech vzniklých za účasti derivace. U univerbizátů vzniklých za účasti derivace se totiž uplatňují jednak zcela standardní postupy tvoření jako u jiných názvů. To znamená, buď to je zachován plný odvozovací kmen, za plný odvozovací kmen tady považujeme takový, který vznikne pouze odtržením koncovky od fundujícího slova, čili vznikne pak univerbizát podobným způsobem jako léčivka nebo devítiletka. Potom za standardní považujeme postup, kdy dochází ke standardní resufixaci. To znamená, že odvozovacím kmenem se stane vlastně základové slovo redukované nejenom o koncovku, ale o sufix. Čili tak vznikne třeba minerálka, jehličnan, ale tady je důležité o jeden sufix, většinou tedy slovotvorný, a většinou takto vznikají nové univerbizáty z utvořených adjektiv. Tento postup popisuje například Naděžda Stašková ve své statii, myslím, z roku 2008 v naší řeči. Čili toto jsou zcela standardní způsoby tvoření a těmi tedy mohou vznikat i standardní univerbizáty, pokud se tam zase nevytvoří třeba ta hlásková expresivita, nebo pokud samo to fundující slovo už není substandardní. Ale u univerbizátů se často uplatňují, a skutečně je tomu tak překvapivě často, postupy tvoření zcela nestandardní. Totiž ten odvozovací kmen bývá často redukován, nebo odvozovací kmen bývá často redukován o více sufixů. Čili vlastně slovotvorným základem se pak stane část základového slova redukovaná buď to o dva, nebo někdy i více sufixů. To je i případ slova cesták. A je to překvapivě případ i slova kopírka, kopír, ovací, přístroj, kopírka. Čili tam taky vlastně dochází k redukci snad o tři sufixy. No a někdy dokonce dochází při takovém nestandardním tvořením až k zásahu do kořene. To je zřejmě tady u toho názvu fyziologický roztok fíza. Pokud bychom tedy za základ pokládali, nebo za kořen pokládali to slovo fyzio, i když ono je to obtížné asi u přijatých slov. A stejně tak absťák, pokud je absťák, abstinenční syndrom, tak taky vlastně tam došlo možná až k zásahu do kořene. A podobně tak v češtině třeba u slova dodací list, tam vlastně se od toho slova dodací odtrhl sufix si a pak to a, u kterého je trošku sporné, zda to je tedy kmenotvorná přípona z hlediska synchronního, ale historicky ne. A právě takové takto vzniklé univerbizáty často bývají výrazně substandardní. Dokladem je třeba to slovo fízák a potom to ukazuje i jejich užití. No a pak, jak jsem říkala, ta všechna kritéria může v uvozovkách přebít úzus, to znamená užívání v konkrétních textech. Právě užívání v konkrétních textech nebo přechod vyjadřování z mluveného jazyka do psaného a přechod z neformálních textů do textů víceméně formálních může být signálem toho, že univerbizát přestává být vnímán jako substandardní a postupně se přesouvá k tomu hovorovému standardu a někdy se přesune až nebo někdy postoupí
až na úroveň názvu standardního. Signálem toho je například užívání ve zpravodajských textech bez expresivity, v publicistických textech s odbornou tematikou a někdy i v textech tedy odborných, včetně populárně naučných, jejichž autoři evidentně usilují o kultivované vyjadřování. Příkladem takového stylového hodnocení nebo takových kritérií nebo příkladem toho, jak je důležité užívání nebo úzus užívání v konkrétních textech, jsou tady ty názvy listnáč se sufixem ač, který jinak jasně tvoří substandardní výrazy, což je listnatý strom. Vyskytuje se běžně v odborných textech, proto ji vnímáme jako název zcela standardní. Pak tedy bohužel ojedinělý, takže nezařazený výraz zima. Pokud je to dub zimní, tak je, se vyskytuje a máme tam k tomu doklad textu, který je evidentně standardní a který dokonce bychom řekli, že má i odbornou tematiku. Čili tady zima, listnáč se chovají jako výrazy zcela standardní. Zatímco osikáč, tedy výraz se stejným sufixem jako listnáč, křemenáč osikový, se vyskytuje spíše v substandardních textech v publicistice a jako standardní tedy vnímá není, no a vůbec není jako standardní vnímá název zimák, zimní stadion, který se vyskytuje sice občas i v publicistice méně expresivní, ale často v textech expresivních. No a jak tedy, jak užíváme termíny? Užíváme tedy v tom hodnocení stylu název standard bez další specifikace. To jsou výrazy tedy, které náleží už většinou k běžné slovní nezásobě, jsou stylově neutrální a nejsou už ani v běžné komunikaci, ani v publicistice například pociťovány jako nespisovné. Víš například tedy činžák a minerálka. Dokonce potom jsou to tedy ty termíny, jehličnan, plicnice a už připomínaný listnáč. To jsou názvy, které se tedy vyskytují nejenom v standardních textech, ale i v termíny, ale i v odborných textech. A většinou tam u nich dochází k tomu, že tedy jejich frekvence je výrazně vyšší než frekvence toho souslovného názvu. Pak máme tedy ten mírný substandard až substandard, mírný substandard je tedy většinou výraz hovorový, bez nějaké výraznější expresivity. A tady se třeba ukazuje zejména u toho slova obývák, jak se postupně posouvá i k těm standardním výrazům a neziskovka. Hovorový standard, to je podobný případ. No a substandardy jsou, když je to pouze substandard, tak většinou vycházíme z toho, že ten výraz se už vyskytuje v textech mírně expresivních, sám dejme tomu je mírně expresivní a zpravidla i ta jeho frekvence není ještě příliš vysoká, i když dejme tomu u toho pojišťováka už vysoká je, ale pojišťovák zase je u toho slova pojišťovák, to je zase ten případ, kdy tam dochází při tvoření k výraznější redukci toho odvozovacího kmene. A navíc je tam potom u toho pojišťovák ta hlásková expresivita. No a za výrazný substandard považujeme ty texty, které se jednak už sami vyskytují, nebo ty univerbizáty, které se sami už vyskytují v těch textech, které sami jsou expresivní, které jsou substandardní, mívají většinou dost nízkou frekvenci, viz název kacháče, a dochází tam u nich k takové kombinaci hlásek, které vytváří hláskovou expresivitu, případně nesou už takový, řekli bychom, nesou negativní konotace, což je případ toho slova absťák. No, už vás dál nebudu zdržovat tím substandard slangového charakteru z antivirák, slang, publicismus, protože už přednáším hodně dlouho. Tedy co se týká ještě rozvrstvení univerbizátů v žánrech, tak my vycházíme tedy z toho, jak se vyskytují v těch tří zvláštních hlavních sférách,
publicistice B, tri a oborové literatuře. A tady se právě ukazuje, že jakmile univerzita začne pronikat do oborové literatury, tak je to signál toho, že přestává být vnímán substandardně, přestává být vnímána jeho třeba i expresivita jako překážka. To mě třeba překvapilo u toho, že dost třeba názvů ze sféry finančnictví jako spořák, spotřeba nebo nějaké ty názvy finančních produktů se objevují najednou i v odborných textech, většinou tedy v nějakých těch instruktážních textech. A dá se mi to poměrně překvapivé, protože se mi ty výrazy jeví jako poměrně dost substandardní. No a tady jenom příklady k tomu, jak tedy uvádíme to zážánrové rozvrstvení, tak většinou tam uvedeme všechny žánry, ve kterých se ten text vyskytuje, ale také zdůrazníme, že třeba minerálka se přibližně tak rovnoměrně vyskytuje v publicistice a beletrii, v oborové literatuře, v odborných textech méně. Zatímco naopak plicnice zase, jak se asi očekává, se vyskytuje převážně v oborové literatury, v literatuře, v odborných textech, ale méně v publicistice a prakticky vůbec ne v beletrii. No a stejně tak jehličnance vyskytuje, řekli bychom, vyrovnaně v publicistice a v oborové literatuře a podle předpokladů méně v beletrii. No a teď nějaké jenom, jak jsem slíbila v té anotaci, už jenom stručně, co dále, co by bylo možné dále zkoumat u univerbizátů. No, existuje spousta dalších univerbizátů, které ve slovníku nejsou, ale to není jenom není účel jich sebrat co nejvíce a jenom to není důvod k vydání nové práce, ale tam pořád přemýšlíme o tom, co s těmi jednotlivými jednoslovnými názvy s výrazně vyšší frekvencí než sousloví, jak tedy vlastně podle čeho posoudit, je to univerbizát, není. Potom někdy tedy jsou ty hranice univerbizátu, které souvisejí s tím, hodnocení stylu, co tedy dělat v případě, když ten úzus tak výrazně přebíjí ta další kritéria, kdy tedy univerbizát například cesták je evidentně substandardní, papiňák je evidentně substandardní, ale oni ty texty, zejména i papiňák, pronikají do odborných textů, nebo oni ty názvy pronikají do odborných textů, a přesto o nějaké standardnosti nemůže být asi řeč. No a potom taky nad tím se zamýšlím poslední dobou, jak propojit synchronní a vývojový přístup, kdy tedy máme třeba máme názvy samozřejmě silnice, dálnice, které mají univerbizační původ, ale evidentně je za univerbizáty považovat nemůžeme, protože jejich kdysi existující sousloví už dávno neexistují. Ale co třeba s takovým slovem, na které se mi teď někdo ptal, lanovka, který evidentně asi jako univerbizát vznikl, ale dneska to sousloví lanová dráha už prakticky doloženo není. Potom se mě ptali třeba na slovo automobilka a na spoustu dalších slov, která evidentně, u kterých něco na ten univerbizační původ prostě odkazuje, ale my nevíme, v jakém poměru se vyskytovaly nebo jak byla ta slova užívána třeba v těch 50. nebo 60. letech. Čili toto jsou další takové vyhlídky do budoucna, které si myslím, že by měly větší smysl zkoumat, než jenom tedy zhromažďovat další názvy pro, dejme tomu, další slovník nebo další práci. Tak omlouvám se za to, že jsem přednášela tak dlouho a moc vám děkuji za pozornost.